Tak lidi. Vydali jsme se, jestli poznáte, kde jsme. No, nebudu napínat. Jsme Bike Park Klíny. A jedete 5 minut dolů a potom půl hodiny až 3/4 čekáte na lanovku a jedete nahoru, takže super. Já jsem lepší ve všední den, co mi. Lepší asi všední den, no. A teď tady je hned na začátku taková super jump line. Tak já budu čukáš, jak to za to taháš. Hned hop. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Woohoo. Wow. Ty jsou super. Ale. To nejde, my jsme měli jít modrou. Já jsem stuhlej, jak si věně. Čus. No zdar. Ty má dneska pořádný kolo, koukám konečně. Ty vole. Ne. Já nemám brýle. Já taky ne. Oj. Oj, oj, oj. Jedem. Tady půl hodiny budu čekat, než to tady přeskáčou. Já jsem o té první nevěděl, já jí přeskočil, ale. Najdu nějaký lavici, já myslel, že jenom nějaký zelený nebo něco. Ne, já jsem tam se odrazil a najednou jsem byl v levém vzduchu a jenom kurva, co s tím, vole. Mám switch v gatích, vole, já jsem nečekal, že to tak kopne, já za to ještě zatáh, že jo. Tak teď jsem skočila. Tenhle už ne. Tenhle už taky ne. Skok do klopky. Woo.
Okračujem červenou tuhle. Tady pumpovačka. No, že já to nedoskočím, vole. Jede špatně. Víš, že jsme na černý, jo? Jsme na černý? Aha, nevadí. Jedem. Sjeli jsme tady z červený někam na černou. Uvidíme. Tady je nějaký kopák, to není pro nás. Tudy dolů. Tak. Ulrajík. Jo, to je ono. Oj. Dobrý. Jo. Jmenují rukavice do píšené. Co bylo, ty vole, já ani nevím, co se stalo. To taky nevím tady. Já jsem mám pocit, že jsem hodil asi nějakou šipku nebo co. Taky strmější, než jsem čekal. No. Na ty chrániče se asi kouřím příště. No jenom, že tady zase takový switchback. Jo. On vypadal horší teda, no. Jo. Olrajdík. Jo, ale jdu v pohodě na to, že jedu úplný hovno. Alright, ale sjela jsem ho dobře. Přijeli jsme sem s Optomanem a ještě asi s dalšíma 10 lidma. A postupně jsme ztratili všechny. Takže zkusíme je najít teď. Hele! Co? Tamhle je ten? Ne. Optoman, nebo ne? Easy. Pojď vrouče, já tě natáhnu tady na ten. To je vysoký strašně. A i tam je ta lávka. Se nic nestane. Rychlost a pusto tam. Tam nespadneš, tam je ta, to je znamená, jenom skočíš prostě do dopadu. A máš to hned od té hrany, tady to je prostě, tady kde se to musíš naučit, když doskočíš za to dřevo, tak už to je dobrý. Pojď rychlost, dob. Easy, znova. Dobrý. A i tam je ta lávka. Se nic nestane. Jedem. Jo, asi jo. Teda, Optoman.
Já se na to vyseru asi. Nechce se mi. Jaký ne. Tak pojď rychle, stejnem. Píčo! Aha. Já jsem měl takhle brzdy zmáčklý a zas na hraně. Říkám, mám pro ty odběratele zmáčknout ten předák, ty vole. Čus. Ty mi zajeli už před rokem. On tak měl startovní z Kraličáku. Takže ví, jaký to tam bylo peklo. Já nevím, já to neznám, já nevím kam zatočit ani. Vole, já jedu někam. Aha, vole. Aha. Jo, ty vole, tam je dobrá hra, no. Oj. Nalevo, no. Aha. Pičo. Dobrý, dobrý. Já tě viděla, jak letíš, ty jo. Jo. Dobrý. Co? Nebolí vás něco? Ne. Hej, jsem toho, já jsem dropnul tu klopenku, vole, do prdele. Jsi to tady? No. On tady dropnul tu klopku. Ty krásky. Ale jako to nedá nikdo asi. To nebylo dobrý, ale to... No, moc se mu to nepovedlo, tady letěl a chtěl tohle. Ale Wenzel to ani neskoušel. Chtěl to někdo něco běhnout. Co řídítka, máš jenom mě nebo budeš servisovat? Budeš servisovat. To jsem jako nečekal teda. Čo, jako dobrou šlupu do hlavy jsem dostal. No, ale. Máš tam... Máš? Ale to toho nedostane zaplacit, protože to nemá, to máš natočený. No tak jestli jsem neměl modřinu nikdy, tak... Ne! Kdybys byl ochotný to dát znovu, tak... Dobrý, jdem. Front flip asi jako let, no. Ty pičo. Musíš se jako víte, odraz si to byl asi největší crash, co jsem kdy měl. To si letěl nebo tak jako napůl přejel? Přeletěl to. Přeletěl jsem tu kopku do té hrady a tady už jsem šel po hlavě, no. Jsem že dneska skočíš úplně všechno už na tady. Já jsem tam trošku pustil, no, do toho. Ty jsi potřeboval mít ten dopad trošku blíž. Ty vole, i přes tak jsem si nový gatě, vole. A to je z minulýho videa, možná, že si... Jako mezi náma, za ten záběr to stálo. Já myslím, že ne, vole. Kdybych to měl aspoň odsaď, do prdele. Jdeme na oběd? Jdeme na ten oběd, vole. No, ty vole, konečně! Někdo se musí zrakvit, vole, abychom se mohli najít. Tohle je přesně ta sek. Toho najel jak pekář, strašně rychle, že jo? Závodní stopa. No. Ty vole, taková easy line, ty vole, a já tam do toho vletím, ty vole. Jak pekář se toho najel. Takže aspoň někdo jel za mnou. Takže ještě nakonec. Tam se doděláš krtník, jo, nebo? Ty vole, jako ty nohy jsem držel nad hlavou, ty vole, abych jsem si...
ten kotník, tak jsem si něco jiného. Kotník jsem si bránil. Ryb, ty vole, trošku. Trošku jsem tam zaryl, ty vole. Jestli máte někdo náhradní šiltík šedej na Bero 3R MIPS, tak potřebuju. Prdele. To trošku je doskočil, viď? No, já nevím, no. Já jsem tam čekal drop asi. Chybí mi šroubek tady, no. No nic. Třeba tam najdem. No, tam je zlomený, ta plastový. Jo. Teď musím rád oklepávací jízdu po modré. Chvíl, to je divný, já se vždycky rovnám. Vypadá to dobře, ne? Hele, kdo jede za mnou, je tam docela jako možnost, že bude dobrý záběr. Tu červenou. Jenomže já nevím. No ty zase pojedeš na černou, hnedka tady doprava musíš. Ej, nejedu na ty lavice, jo? Nejedeš, musíš doprava. Přední má doprava. Aha. Aj. Máš to? Nevím. To bylo nějaký rychlejší, než jsem čekal. Ty to tam vyslalo. No a jako už jsem se bál teda chvíli. No nic, tak jedem, no. No a co to tady je? Oj, oj, oj. Aha, najstra oběd. Dobrý, všechny GoPro na první, ne, ne. Ty vole, tady to je prostě na hovno, ten písek tam. Tady ta je zatažená. No tak ten neodpálím, tenhle. Easy. Ty vole, dobře, na ten seru. Aha. Dobrý. Tak, to je asi od nás všechno. Ode mě už dneska asi určitě. Jako... Je to tady fajn, je to malý kopec, jsou ale... docela rozmanitý ty jako sjezdy, ale je tady hodně těch umělých překážek na naučení dobrý dropíky, jako odstupňovaný vlastně od nejmenšího až po docela vysoký. Ale prostě to lano, no. My jsme to prostě, přijeli jsme sem v 11, zaplatili se celodenní a... Měli jsme asi 4x, no. Je půl pátý a jeden po pátý nahoru, no, protože dole čekáte prostě přes půl hodiny na lano, že jo, protože to jde pomalu, nakládají tady ty boby ještě. Takže lepší asi všední den, no, anebo popojet o kus dál na klínovec, no. Jako zapamatuju si to tady, no, protože zatím musím můj největší crash, co jsem jako poved, odnesl to přilba.
co už budu kupovat jako novou, protože jako šel jsem hodně na tu hlavu. Mám tam i bouly, mám to na mé odřenou pod přilbou a cítil jsem to jako docela dost, takže asi si koupím nějakou DHčkou integrálu. Protože... To bude víc polstrovaný, no. Protože tady to není moc polstrovaný a docela jsem to pocítil, když jsem tam jako hledal. Když jsem tam hledal ty lanýže v tom doskoku, který tam taky chudák, nebyl. Chudák, ale ten kluk, co tam byla ty zipline. No štěstí, já tam, jsem tam prostě letěl, tyhle někam úplně do prdele, já tam prostě přiběh nějaký, hned jsem dopadl a hned ten kluk, tyhle od zipliny, no. Tak díky. Já myslel, že už to je ta horská, protože měl takový oblečení. Oni už věděli, že vyjíždíš ze zhora, tak už tam čekali na tebe dole, že budou připravený. No, takže mám jakoby kršlou levou nohu z boku, přilba v prdeli. A... Hlavou jsem to tam zaboral, no. A bolí mě záda z toho. Musím se srovnout, tyvo. Každopádně za nás nejzábavnější z parkoviště, jak je ten přestěstákovej drop, tak ta lajna, prostě to světaž dolů, to je prostě asi nejzábavnější. Tady to pod lanovkou, nevím, no. My jsme teď, to je vlastně naše druhá letos jízda, co jedem na suchu. A úplně se v tom necítím, v těch klopenkách. Takže umřel nám GoPro. Umřel nám jednou GoPro v mý rozpravě. Takže užijte si video, hoďte tam odběr, protože nám teď YouTube přes noc asi 10 smazalo. Jo. Takže hoďte odběr, kdo ho měli nový, hlavně vy teda. Like tam hoďte na můj crash a na Markéty se tam bude vidět. A jaký komentář. Mějte se fanfárové. Mějte se. Čego. Čego lidi. Hele, tak si mějte. Čus. Jo, počkej. No počkej. Ještě vlastně ne. Ty money ještě si zasloužím. Okej, to zajímáte. To má za ten crash teda. Jako moc se teda nepochlapil, no ale díky. Ale všechno, co máme, to jsem chudej státní zaměstnanec. Hmm. Ale jako díky, bylo to dobrý. Já. Co? Jsi říkal, že jaký na to dostanu něco. Tvůj crash nemám natočený. Aha. Taky můžeš mít na dobu. Takhle jako když to dáš, když to dáš znovu, hele. Příště. No nic, no. Tak díky.